Po několika měsíční přestávce se letní stadion ve Valašském Meziříčí opět otevřel veřejností. 2. června uspořádal atletický oddíl TJ Valašské Meziříčí první letošní závody. Akce byla součástí celostátní kampaně Atleti spolu. Atletický svaz přišel s iniciativou, aby atleti celorepublikově se dali dohromady a nastartovali svoji sezónu a doufejme, že už to trvale to poběží celý rok a už nebudou ty omezení, které jsou. Závodníci dneska závodili od atletické školičky po kategorii atletika mladší přípravka. Závodili v kategorii 50 metrů běh, potom 50 metrů překážky, hod pěnovým oštěpem, hod medicimbálem, hod tenisákem a skok z místa. Nejvíc jsem byla nadšená z překážek a z běhu na 50 metrů. Jsem ráda, že už začaly tréninky a nejvíc mě baví na tréninku skákat přešvihadlo a skákat do písku a běhy. Pro mnohé z dětí to byly první závody v životě. I zde platilo známé, není důležité zvítězit, ale zúčastnit se. Malé závodníky přišla pozdravit i místostarostka města. Jsem moc ráda, když vidím, kolik je tady dětí. Je to fakt radost a myslím si, že jak děti, tak rodiče jsou rádi, že můžou zase se hejbat a hlavně, že můžou i zápolit mezi sebou. Město rozvoj sportu dlouhodobě podporuje. V příštím roce chystá novou strategii rozdělování finančních prostředků jednotlivým oddílům. Chceme právě nově zohledňovat to, jak často ty oddíly trénují a jak často se třeba účastní nějakých závodů nebo soutěží nebo zápasů. Takže určitě budeme odstupňovávat, řekněme, četnost tréninku a četnost účasti na závodech. Sportovní odpoledne s atletikou prožilo ve Valašském Meziříčí 95 dětí. Z pěkně stráveného odpoledne si odnášeli spoustu zážitků i sladkou odměnu. Celkem se celostátní akce zúčastnilo přes 17 000 atletů na 173 stadionech. Děkuji všem organizátorům dnešní akce, děkuji TJ Valašské Meziříčí oddíl atletiky, děkuji středisku volného času Domeček a velké díky pomocníkům a trenérům z atletiky, že dneska nám pomohli udělat tuto akci. Atleti spolu!